Malování obrázků je soutěž, kterou vyhlásila firma AV Media pro všechny základní školy, mateřské školy i střední školy. My jsme se jako základní škola Přetín přihlásili do této soutěže. Jsme malotřídní školou, která se nachází v obci Přetín na hranicích České a Slovenské republiky. Naše škola je nově zrekonstruovaná, nově vybavená, není nás moc, učíme se pouze ve 4 třídách a je nás asi 50. I tak se snažíme, abychom konkurovali všem školám ve městě a využívali nejnovější techniky. Svoji výuku si zpestřovali interaktivní tabulemi. V dnešní době máme 3, plně na nich pracujeme a dokonce začínáme využívat hlasovací zařízení Response. Jak jsem říkala, tabule využíváme ve škole, ve vyučování, o přestávkách, ale i ve volnočasových aktivitách. Tvoříme na nich různé hry, soutěže, obrázky malujeme. Dokonce tabuly začaly využívat naši rodiče v kurzech angličtiny a výpočetní techniky. My se chceme zúčastnit soutěže malování obrázků a my vám ukážeme, jak ty obrázky vytváříme. Úplně jednoduše pomocí tabule Smart na kroužku informační technologie nebo přestávce děti malují obrázky podle toho, jaké téma jim zadáme. Měli jsme třeba téma klauna, takže namalujeme si klauna. Důležité obrázku je, abychom dotahovali všechny tvary, aby byly uzavřené. Abychom potom, když to vám přenášet do programu malování a v programu malování vyplně vybarvovat, se nám ty obrázky neslívaly do jedné barvy. Malujem. Obrázek si značím, trošku posunu. Řeknu, že chci ještě domalovat klobouček. Takže domaluji si klobouček. Kytičkou. Když mám obrázek namalovaný, jsem s ním spokojená, vezmu a celý obrázek označím. V první řadě zkontroluji, jestli je to jeden objekt. Jestli to není tvořeno více objektů. V mém případě to mám tvořeno dvěmi objekty. Musím vzít a seskupit to do jednoho celku. Takže provedeme seskupení. Takový obrázek už je jediným objektem. Budu ho kopírovat do programu malování. Program malování je součástí operačního systému Windows příslušenství. Můžete použít jakýkoliv program pro malování. Vložíme. Obrázek vložíme. Tady už si můžeme dotvářet, vymalovávat náš obrázek. Začneme vybarvovat. Všechno tvoříme na tabuli Smart. Tyhle obrázky už lze vybarvovat přímo v počítači i pomocí myší. Když děti mají neraději, když se vybarvují přímo, když nemůžu vybarvat přímo na tabuli. Samozřejmě můžete použít různé nástroje, to znamená, můžete použít spray. Můžete obrázek obzvláštnit. Je obrázek dotvořen, vezmete obrázek, si označíte a kopírování zase přenesete zpátky do smart notebooku. Obrázek vložíme. No a podle potřeby ještě upravíme velikost. Pokud nastavíme pozadí stránky,
Zjistíme, že obrázek má bílé pozadí. Pokud se chceme zbavit bílého pozadí, protože ho nechceme, chceme, aby byl na stejném pozadí jako stránka, v nabídce vybereme nastavit průhlednost obrazu a část pozadí, které nechceme, aby tam bylo, zprůhledníme. Pak obrázek je průhledný. Můžu ještě vyměnit. Můžeme vidět, že opravdu je ta barva jinak, jako je pozadí průhledné. No a takový obrázek si pak můžeme uložit do galerie. Otevřu si galerii. Vypnu, bude mi ukládat do svého obsahu, do můj obsah. Můj obsah si můžu vytvořit položku, novou složku, soutěž. A do této položky můžu, do této složky můžu obrázek vložit. Nezapomeňte vypnout automatický screen, aby se mě lišta po straní záložka rozchovávala. Obrázek stačí uchopit a jenom do té galerie přesunout. Obrázek je vložen. No a to je celá práce s malováním obrázku. Určitě se najdou žáci, kteří dokážou toto malování zkvalitnit, využít k tomu úplně jiné programy, ještě náročnější. Ale pro vás, kteří teprve začínáte, stačí, když použijete tenhle program malování a vytvoříte celou řadu obrázků a pošlete nám je do soutěže. Shledanou.